určitě jsou silní prejci, kdy na to hodně spolehají, že budou dávat góly hlavně z breaku. A my se na to musíme hlavně dobře připravit a nestracit míčky ve středním pásmu. Určitě ano, Pleci jsou takový nevyspytatelný soupeř, kdy občas prohrávají s papírově slabším soupeřem, ale dokážou se vytáhnout na favority. Určitě ano, hráči už, trenéři už znají své hráče, takže ví, jak poskládat liney a určitě to bude jejich silná stránka. Pro nás určitě důležitá výhra, po třech zápasech se nám je podařilo zase porazit. Zase jsme naskočili na vítěznou vlnu a budeme se snažit v tom pokračovat co nejdále. Tak trošku ano, ale určitě vychází z celé liney, jsme si docela sedli a budeme ještě pilovat další věci.